unikátna stavba na krásnom mieste. Koukáte přímo dolu do údolí na Vltavu. Netradičné keramické vypínače. To tady nikdo nevyráběl, takže my jsme opravdu začali na koleni. Aj nevšedné grily. Je tam aj prívod vzduchu, takže dá se to regulovat, že akú vysokú teplotu vlastně chcete. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.